asi po 5 letech jsme se rozhodli, že se zase pojedeme podívat tady dozadu na Loktu. Jestli tu chytíme nějaký dorše a nějaký halibúdy, tak jsem zvědavej, co nás... Tady Pavel táhne nějakou filmovou rybu. Furt mu to táhá nahoru dolů a nechce se vzdát. A já taky ne. Mám rybu. A vypadá to, že by mohla být dobrá. Jo. Starý hasiči, já taky, Jirka, úplně lepší. Dneska vám ukážeme, jak děláme tady žebírka z těch trsek. Pojď se tady podívat. Já tak, dělám odborný dozor. Jo, Jirka, tak my z těch trsek, který nachytáme v Norsku na rybách, si vezmeme domů ty filety, ty vršky, ta kvalitu. A pak nám zbydou tady takovýhle krásný žebírka, to obereme anuškama na kuře. Tady máme připravenou mouku s paprikou, to se zmíchá, obalí, za chvilku vám to zase ukážu. Tak se podívejte na ty žebírka, to je úplná hůdka, kterou vytvořil náš mistr. To je výsledek našeho snažení a takhle to prosím vypadá. My si na tom pochutnáme. A nevěřili byste, jak to chutná, když si dáte k tomu výborný pivo. Taková pěkná huba a jak pěkně chlastá. A mně se to daří. Thank you.
jsme si večer vyjeli v tom větru dozadu, kde se nikam nechtělo, tak jsem si tady kousek od baráku napích takovouhle žlutýho gumovýho kopítka a jdu to vyzkoušet. Co bych řekl tady dnešnímu jako letošnímu pobytu, byl nádherný, rybolov dobrý, spokojenost, žádný hádky a navíc jsem si jako bonus odsud vážen 2 litry mlíka, z kterého dělám tvaroh a to bude Budapešť, jako Praha neviděla. Výborně! Při zpáteční cestě, když jsme se vraceli z ostrova Lokta, kde jsme si hezky zachytali, je dobrý se zastavit tady u vodopádu Laxfossen, který tady padá až tamhle dozadu k tomu baráku. Tak tohle je vodopád Laxfossen. Nádherná přírodní atrakce. Tak pojedeme tady na náš hotel. Vysoko v horách v Rondané bych chtěl uzít závěrečnou takovou jakoby řeč k tomu, jak se nám letos to povedlo na Loktě, tam i zpátky, ryby, počasí. Všechno zatím vyšlo a teď nám tady ke konci sněží. Tak někdy zase v Norsku. Na shledanou.